Hej, to, co mám na prstu, je touch gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Hello, návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Takže já vás tady zdravím. Všechny, kteří koukáte na videjku na YouTube, co nekoukáte live, dneska se podíváme na STGčko. Because je poprvý v shopu koupitelný, poprvý bylo v bednách, cca půl roku zpátky, něco takového. A teďka je poprvý v shopu za teda docela jakože mastný goldy, 12, potažmo 15 000 goldů. S tím, že v tom banu za 15 goldů máte samozřejmě výbavu, legendárku, avatar, krabičky, z kterých padají tanky. Wow, tanky. Takže je asi hodně jako na vás, jestli investujete docela nemalý množství goldu, anebo počkáte, až bude třeba za pár měsíců určitě levnější. Je to velmi zajímavý tank, je to jediný tank jako svýho druhu, takhle jakože. Máte víš vzadu, je to osmičkový ruský metko, a typický tím, že máte myslím největší camo bonus ze středních tanků na týru. Dělo, který se chová podobně jako 343. To znamená, je to 122, 400 alfa, úplně jakože velmi nepřesný, špatný handling, ale šíleně rychlej aim time, takže schopný dotáhnout víceméně cokoliv, takže na vybavení vozem, jak přeplňování, tak lepší přesnost. Pač vidíte, že ten aim time je v podstatě jako, ne, jako neexistuje. Takhle teda k vybavení. Jenom 35 kusů munice, takže nejde úplně jako jolovat s nějakýma ammo setupama šílenýma. A ten tank je takový hodně autentický na hraní, díky té věži vzadu. Ten camo bonus svádí na to, abyste ten tank hráli jako rozhodně nějak z nějaký větší vzdálenosti. S tím, že jako ten tank jde hrát z větší vzdálenosti i přes to dělo. A samozřejmě jako hull down, dá se s tím sidescrapovat, ten pancíř dokáže někdy zajímavě trolit. Asi se můžeme podívat na ten pancíř na Blitzhangáru, protože zrovna pancíř tady do tanku je docela zajímavý a můžeme se ho nějak trošičku víc analyzovat. Takže STG a armor. A vidíme teda, že na věži zepředu je 210 mm, tady 180, takže ten předek je fakt jako tvrdý, tady to jde probít jako půlka 130, ale jste fakt nízký, takže se schováte úplně za všechno, vždycky můžete zvednout dělo do té kopulky, takže tím se to dá counterovat. Upper plate, jako armor to moc nemá, když jako ten upper plate se dá uhlovat docela pěkně, což je cool, vana je pod velkým úhlem, takže ta vana dokáže bouncovat a boky, je tady 45 mm, což je jako dost málo, sidescrapovat se s tím efektivně dá jenom proti menším kalibrům, s menším týrům. A ten tank se rozhodně jako nedá hrát na pancíř, je to prostě jenom takové jako lehká přidaná hodnota, že něco málo občas bouncnete navíc. Není to něco jako rozhodně, co by ten tank dělal úplně skvělej. Je zajímavý, je hodně zajímavý. Nemám na něm moc odehráno a jsem na něm fakt jako extrémně špatný, 2300 je strašně málo. Takže pokusíme se zahrát třeba 2-3 bitvy a uvidíme, jak to půjde. Pokusím se převíst nějaký gameplay, ať vy z vás, který plánujete koupit, nebo jste koupili, ať se máte kde inspirovat. Čus Mary, zdravíčko. A z kolika tý bedny mi padlo? Z první, když byly bedny. No, takže tak. Takže STGčko, slabý DPMko, 12.6 reload, takže nemáte DPMko, máte 1800 DPM, což je málo. A ten tak prostě od toho není, no. Problém je, že trpíte na rychlý bitvě, když je rychlá bitva, tak prostě nestíháte nic udělat v týře. A žádnou pořádnou late game carry jsem s tím ještě neměl, takže nedokážu úplně říct. A vidíte ten handling, jak prostě velmi, prostě hrozně rychle doměříte. A díky té alfě jste schopni takhle jako outtradovávat ostatní metka. Že máte větší alfu než prostě 99% všech metek. Minimálně na stejným týru. No, teďka můžeme zkusit
kvality toho díla při aimení weak spotu, super P. Jo, ale vidíte prostě, ten aim time, stačí se na chviličku zastavit a máte instantně doměřeno. Problém trošku ta pene, no, nemáte úplně, úplně dobrou pene, máte CRK jako goldy, nemáte žádný silný heaty, jako 343, který mají 270 nebo kolik. Takže je trošku nevýhoda, že vám to dělá problém v devítkových matchmakingzích proti heavinám, devítkovým. Třeba S75 a tak zepředu budete mít hrozný problém probít. A tak tenhle tank taky není dělaný o to, abyste fightili S75 zepředu, ale když na to jako dojde, tak to není úplně dobrý. Jinak modul damage, díky tomu, že to je 122mm dílo, vidíte dostačující, aby se trackovaly tanky na jednu ránu, což je cool. on souvne a pak změní směr, prostě. Pěkně, no. No, tohle to není moc pěkný, hochu. Špatný, ale tady ta IS-8 je placený herec. Se strašně jako vysokým honorářem. Stačí se na ně podívat. No, pokusím se pomoct zmlátit tady toho Patriota. Trošku štěstí budu mít na ránu, respektive na hečko. Tak. No, teď musím pořešit tu vysunku. Super Pero je na one shot, což je, to se mi hodí. Pojede dopředu, nebo jak to je? Jsou na vystřelená. Dobrý roll, krásný, vysloveně úžasný. Děkuju. Jako já jsem na one shot, já to chci hrát opatrně. Využiju toho, že teďka mám ten camo bonus. A máme otevřenou mapu, takže to budu hrát jako pasivnějc, určitě pasivnějc. Co se pohyblivosti týče, vidíte, jako, asi bych vůbec jako neviděl problém v pohyblivosti. Naprosto dostatečně pohyblivý metko. Bounce. Neříkám, že nás tato rána stála bitvu, ale rozhodně to nebylo úplně jako... Nabiju radši gold a další ráno a nechci bouncovat do té věže prostě. Jsem neměl čas si tu ránu doměřit prostě. Nice, dobrý, bouncnul ho. Štěstíčko. Aspoň trošku, aspoň někdy. Musím backnout. Za chvilku budu mít nabito. Nalítne na tu raketu. Tak teďka na ní můžu najet. No, takže STGčínko, hele, Lev Heisel, davaj. A já si myslím, že je docela pěkná hra. Takže takhle se nějak dá hrát. Hele, Pauli. Takhle se nějak dá hrát STGčko, no. Samozřejmě, i vidět, tak nemáte moc gun deprese, takže chcete vždycky hrát na co nejrovnějším terénu, protože prostě nesklopíte. To je potřeba se naučit. No, ale jako jinak. Je to rozhodně zajímavý drandítko. No, cares. Mám kamo, takže cares. Míro, díky moc krás za ryzotko, děkuju. Jo, váš Paulino. Děkuju za oběd, Míro, děkuji. Díky za toho nového membra. Vítej v Xeroga klubíku. Pick AFK. Kick.
Já přemýšlím, že počkám normálně tady. Nepohrnu se nikam dopředu. Moc, můžete toho domaina, prosím, někdo třeba poslat z tohohle chatu třeba forever pryč? Nevím, jestli ti tohle to přijde vtipný, co píšeš, tak zapřemýšlej sám nad sebou, no. Protože nejsi vtipný. Všechno jenom nevtipný. Tak, hele, radši Golda, protože to je akce X, víme všichni, jak boky akce X fungujou. Borsik je na jedničku. Co Kongo tady? Uvidím. 450. Já teda nechci vůbec jako fokusovat Paulího, ale... Ale má K9 jedničku, no. Prostě ten tak rozhoduje bitvy. Ho nemůžu nechat žít prostě. No! Kdy Paulí to prodal trošku. Neprobil vepředu vůbec nikam. Lol. Hele, nemůže říct, že jsem fokusoval. Nedal jsem mu ani jeden damage. Ani jeden damage jsem mu nedal. Tak. Roll. Škoda. Jak šel za full skoro? Za 1000? Lol. 7-0 bitva, no. Tohle je to, o čem mluvím. Bitva 2,5 minuty. Já jsem polovinu bitvy někde jezdil a mám kolik? 15 damage? Možná ani to ne. Třeba... No, 15 damage prostě, jako to... Je fest málo. Takže to, tady byla vidět prostě ukázka toho, když je ta bitva moc rychlá. Nehledě na to, jako, ať už vy, nebo enemy tým je ten, který přejede ten druhý. Krátké bitvy jsou problém. Děkuju, Míro, děkuju za hezký slova, vážím se to, opravdu děkuju. 3, 2, 1 a Pauli v chatu. No, můj tým debil! Yeah. Tak. Pojedu mít tady. Abych hrál nahoře, tam se mi bude hrát blbě, kvůli té věži vzadu a kvůli gun depresi. Z forloku. Čus za ty. Tak, zahru mi dělánek, no. Tam bych měl spotnout pravděpodobně většinu těch heaven, takže si tam dám ránu, možná s trochu štěstí dvě. Čus, Martine. Dávaj spoťando. Se natočil, on prostě APčkem, tohle to fakt neprobiju, no. Týpek to hraje dobře s tou SM5, takenul jako pozici, z který se mi ho bude hrozně blbě counterovat. Ale hoří. Pac-Man. Vidíte, prostě máte tak slabou pene, že APčkem neprobijete bok věže SM5. Myslím si, že 180 AP pena jenom má tenhle tank, což je fakt málo. Zutřídat radši toho Golda, to prostě, oho. OK, no. Tady bylo vidět, jak tenhle tank nemá armor na boku. A proti 40 více bych mohl něco to, ne? Ne, probije mě. To je prostě unlucky. Ale kámo, ten Borsik tamhle, halo. On nevidím. Pantera. Wow. Tady jsem upřímně čekal, že to bude přesně naopak. Já ho bouncnu, mě probije třeba Amorek, no tak. Nestihneš to, dobrý. Tak, Panther tady, Velmi špatná rána. Zase se pokusím si nějak to hrát trošku aspoň na distanc, mě to sučko. Jsem mrtvej. Nešlo nic, tady ta bitva byla
Takhle ne, STGčko, takhle ne, hoši. Takže tady máte ukázku toho, jak STGčko hrát, toho, kdy je jak STGčko hrát, ale kdy je vám STGčko k ničemu, protože rychlá bitva a jak STGčko nehrát, takže podle mě naprosto perfektní ukázka bitev do videjka. Ne, no, to by bylo fakt tragické. Takže STGčko, závěrem. Já bych se ho nekupoval za těch 12,5 tisíce goldů. Není to natolik dobrý tank, aby za ně dal za těch 12,5 tisíce goldů. Počkal bych se, až bude ve slavě třeba 10 nebo 7,5 tisíce, 8 tisíc goldů, něco takového. Ale tank je to určitě zajímavý a pokud chcete zkusit fakt jako něco, co v týře ještě není, fakt jako něco úplně jako jinýho, tak asi why not. Nebudete asi litovat nejspíš. Takže to bylo teda STGčko, bundle na STGčko. Napište mi do komentářů, jestli jste tenhle tank koupili, nebo jestli přemýšlíte případně. Pokud jste koupili, se vám pomohly moje rady, typy, triky, čus Paulí. A nehrajte to jako já tu poslední bitvu, takhle fakt ne. Pokud koukáte na YouTube, moc krát děkuju, že jste dokoukali až sem. Čekněte popis videa, kde naleznete odkazy, Instagram, Discord, Godlike, TouchGear, všechno. A my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu a příště doražte na stream, ať můžete být u dělání takovýhle videí live. Mějte se a zatím ahoj.